Čau, tak jsem tady z televizí Peklosonek a teď vám ukážu jedno Bboy Crips, nebo jak si žijou liberecký breakaři. Takže jsem tady na samotě u lesa. Tady zrovna by měl být Capex, takže navštívíme Capexe. Čekáme, jestli Capex přijde.
moje baterky, jo, na tohle tancuju. Je to ležák, světle, nejlepší. Tady mám další výbavu. A tohleto. Tohleto je to nejlepší z celého večera. Need some energy, baby! Some energy! Ah, dude!